Krásný večer a srdečný dík za to, že jste dorazili v tak hojném počtu. Já jsem se právě musel chviličku zasmát, protože mi to trošičku připomíná na návštěvu kostela, kdy nejprve se zaplní ty poslední řady a ty první řady zůstanou prázdné a jenom 24. prosince vlastně dorazíte do té první řady. Vy jste tady byli všichni obzvlášť odvážní, takže moc děkuji za to, že jste tady vpředu. Musíte jenom se držet dál ode mě, abych vás nepoprskala, ale jinak je všechno v pořádku. Já teď úplně nevím, co přesně vyprávěl můj kamarád Petr Křížek, ale ta myšlenka pro tento společný večer vznikla vlastně jako spontánní návštěva, taková solidární návštěva u příležitosti toho nešťastného raketového útoku z Iránu. A když jsme hovořili o Izraeli, tak samozřejmě vyvstala ta velmi samozřejmá otázka. A jaká je tedy situace a jakým způsobem to může skončit? To byla úplně nevinná otázka, která v zásadě šla tím směrem, řekněte mi, prosím, jaký je smysl života a máte na to 3 minuty času. A přes tenhle rozhovor vlastně vznikla ta myšlenka tohoto společného večera. Já mám velkou radost, že tu s vámi mohu být. A srdečně děkuji České křesťanské akademii v Praze za tuhle příležitost. A velmi srdečně děkuji také Konrad Adenauer nadaci, Konrad Adenauer Stiftung, která vlastně podporuje velmi velkoryse tento večer a taky velmi srdečně děkuji taky za tlumočení, tedy tlumočníci nás doprovázejí dnes večer a taky bych rád chtěl pozdravit svého kolega Kiri Kampl, který dorazil se mnou z Jeruzaléma a jel do Německa, je tedy se mnou v Praze a taky děkuji srdečně doktorovi Křížkovi, který vlastně je zodpovědný za tenhle večer, on ho má na svědomí, takže když to bude špatné, tak je to jeho vina. A název této akce je ve skutečnosti provokativní. A sice proto, že slovo apokalypsa se v něm objevuje, tedy slovo, které většinou nebývá součástí politického diskursu, tedy apokalypsa ve smyslu zjevení nebo prozření. A rozkrytí. A i přesto se vlastně tohleto slovo velice vhodí na tuto půdu, protože my jsme vlastně v křesťanské akademii. A jenom v krátkosti jsem chtěl zmínit, co vlastně je taková apokalypsa. Ten pojem jako takový zní dost hrozně, pochází z řečtiny a v překladu znamená odhalení, ale také zjevení, rozkrytí a pochopení, poučení z posledních dnů. A ten pojem apokalypsa známe až od konce 3. století před narozením Krista. V tuto dobu vznikl tento pojem, ale stal se z něho konstitutivní pojem pro poznání světa židů, křesťanů a muslimů, a to až do dneška. Takže naše celé myšlení vlastně je odvozené od tohoto velmi důležitého pojmu apokalypsa. Apokalypsa, tedy odhalení, vzkříšení, zjevení, vlastně je odvozené od velmi nevinné věty, kterou znáte všichni z bohoslužeb, tedy z 5. kapitoly. A já vám přečtu takový zlomek citátu, který vlastně popisuje apokalyptické myšlení, a to je věta. K tomu vás vydá Pán až do té doby, dokud se nenarodí ženě syn.
Za touto poněkud kryptickou větou je určitá myšlenka. Vlastně prorok Micha, který vlastně vyjádřil tuto větu, pochází z 8. století a tato myšlenka vyjadřuje, že Bůh nešel spát, Bůh se nerozloučil a neopustil dění, ale je jeho součástí a účastní se dění velmi aktivně. A vliv Boha se vlastně projeví v narození dítěte. A my víme samozřejmě, jak to probíhá biologicky, tedy po 8 měsících těhotenství, potom přijde v 9. měsíci ten moment, kdy se objeví porodní bolesti, které se stále stupňují, a na konci dojde k porodu. A poté vlastně můžeme srovnat také těhotenství s tou dobou přerodu, na kterou lidstvo čeká. A v hebrejštině tyto porodní bolesti říkáme vlastně, nebo nazýváme toto období porodní bolesti Mesiáše. A z tohoto období máme vlastně v monoteistických náboženstvích různé myšlenky, které vyjadřují, že čím horší jsou ty porodní bolesti, tak tím lepší bude výsledek a tím větší bude ten dar od Boha. Takže my známe různé pojmy, jako například nebeský Jeruzalém, říše Boží. Máme různé popisy různých představ toho, že vlastně jednoho dne všechno bude zase v pořádku, všechno bude výborné. A vlastně tohleto období hojení, nebo tohle období, kdy bude všechno v pořádku, vlastně dost často nazýváme porodní bolesti Mesiáše. To uzdravení tedy následuje po porodních bolestech, po období, které není hezké. V tomto období vlastně se vedou války, panuje hladomor, panuje sucho, nic dobrého nás tedy nečeká. A v židovském náboženství se modlíme, aby přišel Mesiáš, ale ještě ne za našeho života, protože to není nic hezkého. A apokalypsa, to je vždycky takový protiklad k nějakému druhému strašnému cizímu slovu. A to je eschatologie. A když apokalypsa znamená konec celého období nebo konec všech dob, pak eschatologie je vlastně představa o světě, který přijde později. Takže apokalypsa nás vede ke světu v období eschatologie. A to celé zní velmi futuristicky, že někdy to nastane, že to je jako velká teologie, ale teologie se opravdu snaží zpracovat původní lidské zážitky a reflektovat je. My všichni známe různé apokalypsy v našich životech. To nejsou pouze jedinečné nebo jednorázové zážitky, jsou to zážitky, které se opakují. A co to pro nás znamená ve skutečnosti? My všichni jako dvojice, jako rodina, jako národy, vždy opakovaně žijeme v šedých zónách a děláme kompromisy. Dost často taky děláme takové líné kompromisy a někdy vlastně se dostaneme do bodu, kdy už to nefunguje. Někdy už nakonec stojíme před velkou stěnou, která nás zastaví a kdy už nám kompromis nepomůže. To je tedy ta osobní lidská apokalypsa a je to také ta politická apokalypsa, ke které teď chceme přejít. Chceme k ní přejít ve vztahu k náboženství na Blízkém východě.
v minulosti vždycky došlo k nedorozumění. Lidé hovořili o konfliktu na Blízkém východě a ve skutečnosti mysleli konflikt mezi Izraelci a Palestinci. Ale to bylo velké nedorozumění, protože konflikt mezi Izraelci a Palestinci byl vždy lokální a omezený konflikt. A pro velký svět nebo pro velkou světovou politiku neměl zas až tak zásadní dopad. A v současnosti poprvé se nacházíme v té situaci, kdy konflikt mezi Izraelem a, no, ne těmi Palestinci, ale mezi Izraelem a Hamásem má vlastně zásadní dopady na geopolitiku. A nejen na celý region Blízkého východu, ale opravdu je velmi relevantní pro celosvětovou politiku. Možná, že to uděláme tak, že já v krátkosti trošku představím ty velké hráče v téhle velké politické hře, že vlastně jenom tak zmíním, o kom hovoříme, abyste si udělali představu o tom, co právě se teď děje. A prosím, nezkoušejte si to všechno zapamatovat. I pro nás je to opravdu neskutečně komplikované a matoucí. A já vás teď nechci zatáhnout do tohohle zmatení. Já vám jenom chci ukázat, jak komplexní a jak složité je to celé pochopit, jaké jsou ty různé síly, které vlastně na sebe působí. A jako prvního hráče na scéně zmíním Izrael. Izrael má více než 70 let historie, kdy si vedl velice dobře, kdy opravdu nějakým způsobem byl schopný existovat, ale v tuhle chvíli je vlastně všechno zcela jinak. Máme velmi pravicovou racionální vládu, nacionalistickou vládu, kdy vlastně předseda vlády má jediný zájem, a to, že vlastně chce sám sebe ochránit před nějakým právním procesem. A je to situace, kdy ještě loni velká část obyvatelstva protestovala proti vládě a jejím reformám nebo pseudoreformám. A v současnosti už nepanuje důvěra v tuto vládu. Předseda vlády, naší vlády tedy, nemá už žádné perspektivy, které by nám mohlo nabídnout, žádné perspektivy toho, jak to může pokračovat dál. A právě proto je Izrael ve velmi zoufalé situaci, protože není jasné, kterým směrem se tato země má dál vyvíjet. Vedle Izraele zde máme ještě palestinské autonomní úřady se sídlem v Ramalu. A tady tyto úřady jsou opravdu velmi oslabené a jsou také politicky kompromitované. A jsou ale také vnímány jako skorumpované. I zde můžeme říct, že zkrátka většina obyvatel nemá vůbec důvěru ve svoji vládu nebo ve svoji reprezentaci. A mezi Středozemím a Jordánskem nebo Jordánským příkopem žije nějakých 6 až 7 milionů lidí. A jsou to lidé, kteří doufají v to, že jednoho dne budou vládnout sami sobě a budou tam mít svůj vlastní stát. A to je pořád ještě dodnes velkým problémem. Doufají v samosprávu. A pak zde máme ještě slavnou organizaci Hamas. Jedná se o ideologické hnutí a skutečně o fundamentalistické islamistické hnutí. Toto hnutí je problematické nejen
pro samotné Palestince, nejen pro Izraelce, nýbrž pro celý arabský svět. Pro celý arabský prostor v okolí Izraele je tady toto hnutí opravdu velmi nebezpečné, protože když se ke slovu dostanou fundamentalisté, tak se všem daří špatně. Na pozadí pak máme ještě Irán. Irán se již dlouhá léta snaží stát se hegemonem v daném regionu a chce tam vystavět vlastně takový šíitský pás, který se táhne přes Irán, Libanon a další země. Snahou Iránu je také opírat se o různá teroristická uskupení jako Hutus v Jemenu nebo ku příkladu o Hezbollah v Libanonu a případně o samotnou organizaci Hamas. A prostřednictvím těchto organizací se snaží Irán destabilizovat celý region. V mnoha regionech Blízkého východu máme i takzvané muslimské bratrstvo a jedná se rovněž o radikální uskupení. Existují v nejrůznějších podobách, určitě si vzpomenete ještě na Al-Kaidu nebo ku příkladu Islámský stát. Jsou to vlastně všechno uskupení, která se snažili vybudovat kalifát. Jejich snahou bylo vybudovat něco, co my vnímáme v našem jazyce jako teokracii. Jako kdyby pouze islám měl vlastně právo rozhodovat o politice v daném regionu. Nicméně jsou zde i další síly, které by rádi se vydali jiným směrem a rádi by se modernizovali. Ku příkladu mnohé země, které žijí z ropy, a ku příkladu Spojené arabské emiráty, Kuvajt, Saudská Arábie. Všechny tyto země již pochopily, že jejich budoucnost již není dlouho zajištěna tím, že budou prodávat fosilní nerostné suroviny. Tyto země již pochopily, že jejich budoucnost je v západních formách obchodu a spolupráce. A tady tyto země by velmi, velmi rády si osvojily západní kulturní systém a také by se rádi integrovali do západního politického světa. A k tomu jim slouží Izrael jako takový most na západ. Přinejmenším tak si to tyto země přejí. Ještě než budu pokračovat, tak musím vůbec dávat pozor na to, abych jako Evropan nepropadl nějaké nadutosti. Protože Praha je přeci jenom středoevropským hlavním městem Evropy. A víme, co se tady odehrálo za nejrůznější konflikty. Konflikty evropského významu, které se táhly až do moderní doby. Všichni známe 30-letou válku. Tady tyto věci nejsou pro nás nové, ale v zásadě se něco podobného odhrává na Blízkém východě. A ještě bychom se nyní podívat také na tu mezinárodní složku celého konfliktu. A to jsou Spojené státy americké proti Rusku. A teď jenom přemýšlím, jestli to ještě teď trochu dovysvětlit více do hloubky. Možná bych se o to měl pokusit. Blízký východ byl vždy vnímán jako prostor, kde se vedly vlastně zástupné války. V současné době zde Spojené státy americké a Rusko bojují o velmi, velmi důležitou obchodní stezku. A tato obchodní cesta bude do značné míry utvářet budoucnost tohoto Blízkého východu. A vede zde totiž obchodní stezka z Indie přes Indický oceán, dále přes Saudskou Arábii, Jordánsko, Izrael a palestinské autonomní oblasti a směrem do Středozemí a dále do Evropy.
my to známe již z antiky. Vlastně cesta kadidla nebo koření. A tady tato stezka by měla znovu oživnout. Mnohé snahy Jordánska nebo Saudské Arábie jsou motivovány tím najít vlastně nějaké mírové řešení se Izraelem, se státem Izrael a obnovit tuto stezku. A pokud se to ale nepodaří, tak vlastně stejná stezka povede trochu jinou trasou. A konkrétně přes Indii, dále Irán, Azerbajdžán a Rusko. A pokud se prosadí první stezka, tak vyhrály Spojené státy americké, a pokud ta druhá, tak vyhrála Ruská federace. A to znamená, že se do tohoto konfliktu vměšuje ještě taková mezinárodní komponenta. A to znamená, že mezi Izraelci a Hamasem zde máme ještě dvě další bojící strany. A pak zde máme ještě takovou šedou zónu. A v posledních 30, 40, 50 letech tam žili a přežívali také ti, kteří museli opravdu dlouhá léta snášet nejrůznější kompromisy. Tady tyto kompromisy nebo fauly se snaží teď zneužít vlastně právě ten Hamas. A celý ten region je nyní v plamenech. A všichni jsou rozhořčení, protože plány všech zúčastněných stran jsou a se můžou rozplynout. A to znamená, že se může stát, že všichni přijdou úplně o všechno. Všechny zúčastněné strany. A přesně o to se zde hraje. Může zde vzniknout něco úplně nového, v tom je velká příležitost. A v další části mé přednášky se k tomu možná dostaneme. Děkuji pěkně Georgovi za jeho představenou analýzu toho, čeho jsme právě svědky na Blízkém východě. A předtím, než dám slovo vám jako publiku, abyste svými konkrétními otázkami pronikli nebo otevřeli jednotlivá podtémata toho širokého tématu, který zde byl nastíněn, dovolím si sám za sebe Georgovi položit otázku, kde on osobně vidí šance pro budoucnost obou těch dvou národů, kterých se tyto události tak bytostně dotýkají. Tak ještě jednou poprosíme tlumočníky. Na dvojku já. Ještě jednou pro Georga otázka, kde on osobně vidí šance pro budoucnost obou dvou národů. Já jsem tady akorát říkal, že nutnost a nezbytnost většinou vede k tomu, že zkrátka se otevírají nové možnosti uvažování, nové možnosti obecně. A už jsem tady předtím hovořil o těch těžkostech a přinejmenším jsem je tady trochu nastínil. A ty první těžkosti máme zkrátka v té izraelské vládě. A ta izraelská vláda aktuálně vlastně vede nezbytnou válku, což je vlastně reakce na přepadání ze strany hnutí Hamas.
rozbití vojenských a politických kompetencí Hamase je samozřejmě velmi důležité pro každý další vývoj v daném regionu. Nicméně k té válce asi není žádná alternativa. Nevím zkrátka o nikom, kdo by aktuálně věděl o tom, jak vlastně zničit tu sílu tady této organizace Hamas. A nicméně je samozřejmě také jasné, že tu ideologii jako takovou nezničíme. A nicméně je možné těm ideologům sebrat všechny zbraně. A to jsme zažili již s Islámským státem nebo s Al-Kaidou. A jestliže tady těmto hráčům znemožníte používat své zbraně, tak je ta situace samozřejmě jiná než na začátku konfliktu. A právě proto je ta izraelská vláda ve velmi nelehké situaci, protože nevidí žádnou jinou perspektivu. Ono není vlastně vůbec jasné, co by se mělo stát v případě, že by Hamas se nemohla opírat o tu svoji volenskou a politickou sílu. Jaké příležitosti se nám ale otevírají? Izrael se dlouhá léta snažil téma Palestinců do určité míry ignorovat, nebo přinejmenším se Izrael snažil o to, aby tady tento konflikt tak nějak vyšuměl. A snažil se zajistit třeba lepší životní podmínky Palestinců, a tak, aby to vedlo k nějakému dlouhodobému uspokojení jejich potřeb, ale ukázalo se, že tady ta cesta nevede. A do značné míry v Izraeli panovalo přesvědčení, že panuje do značné míry panuje v Izraeli přesvědčení, že zkrátka není možné se vyhnout plnění přání Palestinců. A vidím zde ještě ale určitou naději v tom, že hnutí Hamas, které je teď nyní předmětem novinových článků, nemá vlastně zájem o nějaký moderní správu Palestiny. V zásadě je proti zájmu všem, kdyby současné hnutí Hamas zůstalo u moci. Jestliže dokážeme zredukovat politickou sílu hnutí Hamas nebo úplně tuto sílu zničit, a pokud současně političtí představitelé Izraele dojdou k přesvědčení, že prostě nedává smysl, aby oni spravovali ten pás Gazy, ale aby tam vytvořili opravdu nějakou samosprávu, kdyby se vlastně vrátil tady tento pás zase pod samosprávu Palestinců, tak by byl samozřejmě také možný nějaký mír. A nejen, že by bylo milé, kdyby se něco takového uskutečnilo, ale současně by potom vlastně vznikla také nějaká politická spolupráce. Myslím si, že ten svobodný palestinský stát je předpokladem pro to, aby zde začala nějaká fáze usmíření. Na západě, ale také v arabském světě máme více než 70 let říkali opakovaně, že to je konflikt na Blízkém východu, že to je vlastně konflikt mezi Izraelci a Palestinci, ale to samozřejmě není pravda. Blízký východ je vlastně velmi konfliktní region s velmi mnoha ohnisky. Ale co pravdou je, je to, že více než 70 let, nebo už téměř 80 let brzy, že zejména arabské národy, arabské státy tvrdili, že osud palestinského národa je základ naší politické skutečnosti. 70 nebo skoro 80 let palestinští představitelé
vlastně dávali odpovědnost Izraeli nebo vinili Izrael a izraelský stát za všechny problémy arabského světa. A znamená to také, že i když v těchto arabských zemích, pro které v současnosti možná Palestinci jako takoví už vůbec nejsou důležití v této chvíli, ale muslimská veřejnost a tento arabský svět pro ně má vlastně palestinský stát velmi centrální symboliku. A dokud neexistuje palestinský stát, tak arabské státy nemohou vstoupit do plnohodnotného míru se státem Izrael. A zároveň, ale v současnosti arabské státy vědí, že oni samotní potřebují za každou cenu mír s Izraelem, a to ze dvou důvodů. Za prvé, jako politickou protiváhu k Iránu, protože Irán je stát, který ohrožuje celý region. A pak také za druhé, jak už jsem zmiňovala před chvílí, že to je vlastně také takový vstup do toho západního hospodářského systému, což je budoucnost arabských zemí. Takže je tu mnoho různých závislostí, které tu fungují, a všem zúčastněným hráčům je víceméně jasné, že tímhle způsobem to funguje, že tam je mnoho protichůdných sil a je jasné, že vlastně se musíme dopracovat k nějakému koncovému výsledku. Se s Georgem domluvili, že minimálně polovina času má být věnována vašim konkrétním dotazům, poznámkám, tomu, co vám leží na srdci a co byste se od našeho referenta chtěli dozvědět. A tak vstupme teď do té druhé poloviny toho našeho setkání. Nevím, jestli pořadatelé mají někoho, kdo se chopí tohoto mikrofonu a mohl by tento mikrofon vám dát k dispozici, abyste mohli své dotazy, otázky, postřehy přednést. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Jambor a zajímal by mě váš názor na zakládání. Předesílám, jsem velkým fandem Izraele, ale zajímá mě váš názor na zakládání židovských osad na palestinském území, jestli to náhodou nepředívá oheň, olej do ohně tak. Děkuju. Moc krát děkuji za tento dotaz. Já bych nejraději tuhle otázku vůbec neslyšel, protože já tím vlastně chci říci to. Také Izrael právě stojí před tím zásadním poznatkem, že to čím dál tím více nebude možné vlastně pokračovat v těch šedých zónách a s těmi pohodlnými kompromisy, jako doteď. To, co vlastně Izrael popisuje jako projekt osídlení nebo osad, tak za těch posledních 50 let víceméně vlastně nebyl zas až tak viditelný. Dělo se to tak nějak mimochodem. Vlastně lidé o tom věděli, lidé tušili, že se tam dějí věci, které nejsou úplně správné, nebo jsou dokonce kontraproduktivní, ale nějakým způsobem se s tím dalo žít. A také tady máme znovu tuto apokalyptickou situaci, že vlastně tu máme vládu, ve které ti nejprominentnější představitelé tohoto projektu osídlování vlastně mají na starosti hlavní ministerstva v Izraeli a pokračují v tom, co vlastně dříve bylo tak trošku zameteno pod koberec. A v tuhle chvíli to musí být jasné všem Izraelcům, že my vlastně už společně stojíme před tou stěnou a nemůžeme dál. Je čím dál tím jasnější, že když budeme potřebovat izraelsko-palestinský stát a že vlastně
potřebujeme opustit tu kontrolu Izraelců a nastolit spojení s arabskými státy, že tento projekt osídlování se musí opustit. A právě proto to, co se děje určitě, je to přelévání oleje do ohně. A vlastně ti zodpovědní hráči vyloženě lijí benzín do ohně, můžeme to taky říci. To jsme viděli i na posledních karikaturách izraelského státu, které ukazují, jak tři nejdůležitější ministři stojí před ohněm a všichni přilévají kanistr s benzínem do toho ohně, takže určitě ten váš dotaz je velmi oprávněný. Ale někdy nejprve musí nějaká rána se opravdu otevřít a musí to být velmi bolestivé, aby se něco mohlo dít. A to se děje právě v tuto chvíli. Já teď trošičku zneužiji váš dotaz a přidám k němu něco dalšího, abych mohl vysvětlit, jakým způsobem funguje nebo fungoval původně tento projekt osídlování těch židovských osad. Protože v minulosti to bylo nutné. Po roce 1967 arabské státy v okolí Izraele byly znepřátelené. Byly to nepřátelé Izraele. A panovalo nebezpečí, že dojde k dalším útokům na Izrael. A protože západní Jordánsko je vlastně velmi strategická oblast a vlastně je to taková bezpečnostní zóna pro Izrael jako bariéra mezi Jordánskem a Irákem, tak v tomto území, v tom západním Jordánsku, tam vlastně tato oblast musela vést vyloženě jako k tomu, že bude sloužit jako bezpečnostní zóna, že tam vzniknou obranné osady, že to bude nejprve pro bezpečnost Izraele a později se o tom bude jednat. A přesně tenhle projekt vlastně už začal žít za posledních 40 let vlastním životem a v současné době máme obrovský problém. Ale jak už jsem zmiňoval, někdy prostě musí vřet prasknout, aby se potom mohl teprve uzdravit. Dalšímu zájemci položit doplňující otázku, jestli bys byl tak laskav a mohl konkretizovat, o jaká čísla se jedná, když hovoříme o osadnicích nebo o osadách na západním břehu Jordánu, poněvadž není jisté, že máme detailní znalosti o těchto číslech. No, bohužel už jsem ve škole byl v matematice hodně špatný, s těmi čísly to moc neumím, ale řekneme přibližně. 500 tisíc Izraelců přibližně žije v oblastech, které před rokem 1967 vlastnilo Jordánsko. Ale tohle číslo je trošičku záludné, protože přibližně polovina z něj žije v Jeruzalémě. Možná, že to víte, možná pan Křížek zmínil, že po roce 1967 Jeruzalém byl prohlášen za sjednocené město a že vlastně teritorium, tedy hranice města Jeruzalému byly rozšířeny a že v tomto prostoru toho rozšířeného Jeruzalému v současnosti žije přibližně 200 až 250 tisíc židovských Izraelců. A právě toto číslo těch židovských Izraelců v tom západním Jordánsku přibližně 250 tisíc lidí, což je velmi vysoké číslo, ale na druhé straně asi ne zas až tak vysoké číslo, jak bychom si mysleli. Mnoho z těchto lidí, nebo většina z nich, žije téměř bezprostředně
Na té zelené hranici, tedy tam, čemu říkáme zelená hranice, já to jenom v krátkosti vysvětlím, to je ta příležitost pro budoucnost. Co vlastně my popisujeme jako zelená hranice? To je ta zóna příměří mezi Izraelem a Jordánskem po roce 1948. A vlastně tenhle prostor, který později získal to jméno Západní Jordánsko, sahá hluboko do izraelského vnitrozemí. A přibližně 70% židovských osadníků žije bezprostředně za touto takzvanou zelenou linií. A jenom velmi málo lidí žije v těch velmi mnoha, velmi malých takzvaných settlements, osadách. Což znamená, že kdyby došlo k politickému řešení, a ta je vlastně taky obsažená v takzvané ženevské iniciativě společně s představiteli Izraele, tehdy se o tom diskutovalo v rámci takzvaného mírového řešení, že vlastně tyhle části, které leží bezprostředně u té zelené hranice, kde žijí židovští osadníci, že by měly být vyvlastněné a že příští palestinský stát by měl vzniknout teritoriálně v jiných částech země a měl by být odškozený za to, odškodnění za toto. Pan doktor Stříbrný, další otázka. Takže díky. Já bych chtěl ještě připomenout jednu stezku. Mluvil jste o dvou a samozřejmě tady v Evropě je nejznámější ta hedvábná stezka, kterou prosazuje Čína. A myslím si, že se signalizoval, že to je do budoucna spojení Indie s Evropou. A při představě, že ten základní rivalita asijská bude indicko-čínská, tak si myslím, že celý střední a blízký východ bude i ovlivňován touto ambicí. A navíc tady je Turecko, které jako Irán se rozpomíná na Perskou říši, tak Turecko na Otomanskou, a myslím si, že také hraje velmi důležitou roli v celém tom regionu. Jestli s tím souhlasíte, nebo k tomu máte ještě nějaké doplňující, rozšiřující informace. Takže jsem zase strašně nešťastný. Měl jsem pocit, že jsem vás už zarmoutil dost se svým popisem věcí a vy teď přijdete ještě s další dávkou takových neutěšených věcí. To mě vůbec netěší. Indie v tuto chvíli hraje pro naši konstelaci ne zas až tak důležitou věc. Čína je o něco důležitější, ale ne. Je to spíš v takové doprovodné roli, v takové opatrné roli. Čína teď právě pozoruje, kdo z těch obou stran bude mít navrch, jestli to bude spíš Rusko nebo spíš USA. A podle toho oni se zařídí. Čína v tuhle chvíli není žádná ofenzivní veličina v tomto blízkovýchodním konfliktu, ale vy samozřejmě máte naprostou pravdu. Když pozorujeme ty největší hráče v tom geopolitickém rozměru, tak samozřejmě Indie a Čína patří k tomu. Ale já jsem je výslovně nezmínil, protože v té šlamastice na Blízkém východě hrají opravdu menší nebo žádnou roli. Vzadu myslím, že Belola zvedná otázku a vy máte určitě přímo telefon. Prosím pěkně. Dobrý den. Karel Vlasák, jestli to slyšeli. Asi jo. Pardon, měl bych dotaz. Bylo tady řečeno o tom, jaké jsou šance na mír a o tom, že právě ta palestinská společnost je ovládána hnutím Hamas. Samozřejmě nevím, jaké my tady můžeme mít zdroje reálně, ale od nás, podle těch záběrů z médií, to vypadá, že v zásadě celý ten palestinský národ je jeden velký Hamas. Takže když tam unesli ty rukojmí, tak tam byl jásot, ten Hamas vypadá, že je velmi zásadním způsobem podporován tu palestinskou společnost.
společností a stejně tak, že jsou všichni ti jaksi palestinští obyvatelé indoktrinováni myšlenkou from the river to the sea. Jak máme teda rozumět tomu, jaký je skutečný zájem Palestinců a je vůbec nějaká naděje, že i nejenom Palestinci, ale i ostatní arabští sousedé někdy ten Izrael vůbec uznají, jakože existuje? Moc vám děkuji za tuto otázku. To heslo from the river to the sea, od řeky k moři, samozřejmě vzbuzuje neklid u mnoha lidí v Izraeli. Nicméně není vůbec jasné, jestli lidé, kteří to skandují celosvětově, vůbec vědí, co to znamená, co to může mít za následky, že by to ku příkladu mohlo znamenat, že tam bude jeden velký stát se Židy a Araby dohromady. To by samozřejmě byla ta přívětivá varianta. Nebo to také může znamenat, že tam bude jenom arabský stát a že tam vůbec prostor pro Židy nebude. To už je ta méně radostná varianta, ale nevíme, jak je to vlastně myšleno. A když se podíváme na náladu v těch palestinských autonomních oblastech a trochu to zevšeobecníme, tak můžu asi konstatovat toto. A lidé, kteří žijí v pásmu Gazy, již před útokem Hamase na Izrael, asi ze 70% vůbec nemá vlastně žádnou náladu na Hamas. Nechtějí s nimi mít nic společného, protože už opravdu dlouhá léta zažívají ten teror pod vládou Hamasu. A čím dál více teď vidí různé zprávy o tom, jaký je tam vlastně systém tajných služeb a jaká brutalita pod vládou Hamasu vládne. A to znamená, že oni také jsou svědky toho, jak se hnutí Hamas prosadilo tady v tomto pásmu a jaký teror také vykonává na svých vlastních obyvatelích. A to znamená, že 70% obyvatel pásma a Gazy ví, co to Hamas znamená a nechce mít s Hamasem nic společného. Nicméně v západním Jordánsku je ta situace jiná. Tam žijí obyvatelé, kterým vládnou slabé, skorumpované palestinské autonomní úřady. A cítí určité pokoření kvůli tomu, že jsou ještě podrobeni izraelské kontrole na velké části toho území. A stát Izrael si tam také ponechal právo intervenovat. I na těchto palestinských autonomních oblastech. A musím říci, že oni opravdu mají docela tvrdou hroší kůži. Oni zkrátka mnoho lidí v západním Jordánsku podporovalo také Hamas přinejmenším po té ideologické stránce. A dnes je ta situace taková, alespoň to ukazují statistiky a proto je vaše otázka natolik oprávněná, že 70% lidí se tady v západním Jordánsku nadchlo pro Hamas. A já se svým kolegou máme samozřejmě velké privilegium v tom, že působíme v Jeruzalémě a máme také mnoho kontaktů s lidmi z této oblasti. Ano, jim jde spíše o ten sentiment, protože mnoho Palestinců nepodporovalo nikdy to brutální chování a brutální jednání Hamasu. A nicméně ty informace, které mají k dispozici, chtějí tak trošku překroutit, jako kdyby prostě to chtěli úplně vytěsnit ze své mysli, jako kdyby Hamas nikdy tak brutální nebyl. Ale současně jsou také nadšení z toho, že konečně ten izraelský stát prostě dostane zleva zprava pořádný pohlavek.
A to znamená, že Hamas teď vlastně velmi pokořil izraelský stát, jak politicky, tak i vojensky. A lidé, kteří se nyní nadchli pro Hamas, jsou vlastně nadšení akorát tím, že Hamas pokořil Izrael, ale nikdo tady z těchto lidí by dnes nevolil Hamas, protože tito lidé již vědí, jakou vládu by to pro ně znamenalo. Většina Palestinců je vlastně sekulárních a tito lidé si také přejí demokratický stát a rozhodně nechtějí žít v teokracii. Za tuto odpověď dáme nejdřív dámě přednost, je to možné? Vy máte už mikrofon, takže pan Friedl. Radši Friedl, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc, o které se tady moc neví, a to vy jste říkal, že v tom konfliktu se pochopitelně angažují jak Spojené státy, tak Rusko. Ta role Spojených států je vcelku jasná, jednoznačná, ale jaký je vlastně vztah Izraela a Ruska? Já se ptám proto, protože vlastně z obyvatelstva Izraele je nezanedbatelná část vlastně přistěhovalců z Ruska. A i myslím, že někteří ministři jsou původem vlastně jakoby z Ruska. Na druhou stranu Rusko vcelku neskrývá sympatie k raketovým úderům Iránu. Takže jak to je, protože o tom fakt se moc neví tady. Děkuju. Tak odpovím vám na to, jak je to s tím Ruskem. No, ještě tady řeknu, že jste řekl naprosto správně, že na začátku 90. let asi 1 milion lidí přišel do Izraele z bývalých sovětských republik. Vtipné na tom je to, že v Izraeli se tady těmto lidem říká Rusové, a nicméně oni jsou to Ukrajinci a Rusové. A mezi sebou těmto lidem se to vůbec nelíbí, když i vlastně se jim říká, že jsou to Rusové, a především v souvislosti s tím aktuálním děním na Ukrajině. A lidé, kteří přišli ze bývalého Sovětského svazu, posunuli Izrael opravdu nesmírně kupředu. Říkalo se dříve, že ti lidé byli dříve buď hudebníci, anebo inženýři. A prostě, buď jste byl muzikant, anebo jste byl inženýr. A ten ekonomický a vědecký pokrok v 90. letech je do značné míry právě dán tou migrací a příchodem lidí z bývalých sovětských republik. Vzhledem k rozpadu Sovětského svazu můžeme říci, že vlastně dřív ten Sovětský svaz vlastně nebyl až tak vlivný. Nicméně 20 let po rozpadu Sovětského svazu ten vliv tady nebyl až tak velký. Nicméně Putin začal dělat teďka z Ruska tak velikou veličinu. Zatímco nyní vládne Izraeli Benjamin Netanyahu, tak se také velmi snažil mít se Putinem dobré vztahy. Existuje takový krásný plakát, který je opravdu v zásadě extrémně trapný, ale na tom plakátě je Benjamin Netanyahu, po své pravici má Donalda Trumpa a po své levici má Putina a pod tím je napsáno jiná liga. A tím mělo být řečeno, že zkrátka náš premiér Netanyahu je opravdu na úplně jiné úrovni a jeho kamarády jsou Trump a Putin. A si něco takového si nepřejete. Nicméně ukázalo se, že Rusové jsou opravdu hodně takový nejistý partner. Rusové se jako partneři Izraele vůbec neosvědčili, protože zkrátka vyjednávají se všemi možnými. Rusové mají skvělé vztahy s Iránem, odkud vlastně také nakupují drony a rakety, které používají ve válce proti Ukrajině.
Můžeme říci, že se ukázalo, že Rusko je spíše nepřátelským státem pro Izrael a je tedy na té špatné straně. Nicméně lidé, kteří přišli z bývalých sovětských republik a žijí v Izraeli, z Ruska rozhodně radost nemají, přinejmenším ne z toho sousedního, protože mají svoji vlastní minulou zkušenost, která rozhodně není pozitivní. Takže nemůžeme říct, že Izraelci, kteří mají původ z tady těchto sovětských republik, mají dobrý vztah k Rusku, spíše obráceně. Nicméně zde ještě jedna zajímavá paralela. 60% Izraelců pochází také z těch arabských zemí. Po roce 1948 se přestěhovali do Izraele. Původně mluvili arabsky, vlastně vyrůstali v arabsky mluvících zemích a tady tito lidé rozhodně nechtějí mít nic společného s arabským světem. A tady tito lidé pociťují téměř averzi vůči těm zemím, ze kterých přišli, a něco velmi podobného vidíme nyní u osob, které přišly do Izraele z bývalých sovětských republik. Který byl přednesen, viděl jsem tady vepředu někde zvedlou ruku. Ano, prosím pěkně. Si dovolíte, položím otázku v němčině. Si dovolíte, položím otázku v němčině. A sice... Chtěla bych se zeptat na jednu věc v souvislosti s mezinárodními finančními prostředky, které tekly do pásma a Gazy v posledních desetiletích. V jednom článku v Neue Zürcher Zeitung jsem četl, že pokud by tady tyto prostředky byly využity nějak smysluplně, tak by vlastně tam byl již druhý kvetoucí Libanon. Jste také toho názoru, že by vlastně z toho byla opravdová oáza, že by to bylo zajímavé pro turisty a podobně, kdyby se ty peníze tam opravdu nějak smysluplně využily? To je trošku, já teďka nechci to říkat nějak zaujatě, ale v zásadě s vámi asi souhlasím. A někdy v roce 2004 ten dodnes vládnoucí prezident palestinského autonomního úřadu Mohamed Abbas hovoří o tom, že vlastně to pásmo Gazy by se mohl stát Singapurem Blízkého východu. Vím, že tam měla být letiště, přístav, byly tam také opravdu dobré vztahy s Izraelem, ku příkladu lidé chodili do práce, vlastně znamená, že zde byly opravdu dobré vazby. A ještě před Hamasem se tady investovalo opravdu hodně peněz do pásma a Gazy. A dokonce i izraelští politici hodně riskovali v tom smyslu, že chtěli opravdu lobovat ve prospěch hospodářské pomoci a za účelem pomoci pásmu a Gaza. S očekáváním, že by se zde mohl opravdu naplnit velký potenciál. Je tam opravdu velká míra inteligence, tam hodně akademicky vysokoškolsky vzdělaných lidí, je tam hodně vysokých škol. Tak to obecně u Palestinců je, že mají často také vysokoškolské vzdělání. A vím, že určitá utopie tady byla. A nicméně poté, co se vlády chopila Hamas,
Poté, co se té vlády chopila organizace Hamas, tak se ukázalo, že ty sociálně angažované organizace, se kterými vlastně také organizace Hamas kandidovala, protože se chtěla takto odlišit od těch nejrůznějších zkorumpovaných úředníků a politiků. Organizace Hamas zde také původně vlastně slibovala sociální pomoc a podobně. Nicméně můžeme říci, že tady tyto peníze vlastně byly svým způsobem vytunelovány. Byl to obrovský tunel. A musíme vlastně říci, že bylo to vlastně využito do budování systému tunelů. A ty tunely jsou dlouhé nějakých 600 až 800 kilometrů. A vybudování tady těchto tunelů stálo samozřejmě nesmírné množství peněz. A samozřejmě nejste schopni zaplatit zbraně jen tak z něčeho. Potřebujete na to peníze, které asi byly vlastně převedeny ze jiných rozpočtových kapitol. A věci, které byly určeny pro každodenní využití a které sem plynuly z Egypta, nakonec vlastně se tady tato cesta uzavřela, tak ty prostředky, které se zde pašovaly, se dostaly pod kontrolu organizace Hamas a oni to vlastně prodávali potom dále za velké peníze. Takže tady se opravdu promarnila veliká historická příležitost. Záměrně byla přehlížena. A asi před půl rokem zazněla je opravdu jedna důležitá věta z úst jednoho předního představitele Hamasu. A ta humanitární situace, on ve vztahu k humanitární situaci řekl, že za situaci v pásmu Gaza určitě nemůže Hamas, nýbrž Organizace spojených národů. A myslím si, že to zkrátka ukazuje, jak tady ta organizace Hamas vůbec přemýšlí. Za tuto odpověď. Ten čas, který máme k dispozici, se nám pomalu bude uzavírat, ale máme ještě nějakou čtvrt hodinku dle programu, která je pro nás předtím, než dám případně slovo panu doktoru Stříbrnému. Je ještě někdo i tak, dáme přednost ještě tomu, kdo neměl možnost se ptát. Dobrý večer, jmenuji se Honza Málek. Já bych se možná zeptal na jednu věc, kde v tomhle konfliktu stojí křesťané vlastně, protože o těch není vůbec jakoby slyšet. Mluvili jsme o palestincích, o Izraelcích, jak jsou vlastně na tom křesťané ve svaté zemi a jak vlastně na ně tenhle konflikt dopadá. Také srdečně děkuji za tuto otázku a to je taková smutná kapitola. Zaprvé musím jasně říci, že až do období před několika roky, no vyjádřím to jinak, v současnosti ve svaté zemi žije přibližně 2% křesťanů a z nich 0,5% v palestinských autonomních oblastech. Většina křesťanů už emigrovala. A důvod pro to je, nebo teď vlastně musím výjimečně udělat takový kompliment státu Izrael, protože Izrael je jediná země na Blízkém východě, kdy počet křesťanů roste ve srovnání se všemi ostatními zeměmi, kde se počet křesťanů dramaticky snižuje. A my víme ještě z toho útoku Islámského státu, že křesťané v Iráku a později v Sýrii byli brutálně vražděni. A já sám si vzpomínám na to, co mě velmi ovlivnilo, když to už je téměř 40 let, když jsem emigroval do Izraele za účelem uzavření sňatku.
A snažil jsem se nějakým způsobem uživit. A společně s jedním přítelem z Betléma jsme pekli chleba. Tehdy vlastně tam existoval jenom takový ten pita chléb a německý nebo evropský kváskový chléb, to byla novinka. Takže my jsme pekli kváskový chléb a prodávali jsme ho. A když jsme míchali těsto, to vlastně jsme prováděli v Bejčale, to je předměstí Betlému. A bylo to místo, kde proběhla první intifáda. A vidíte tam ty grafity na domech, kde bylo vidět, no, nejprve zabijeme Židy a poté jsou na řadě křesťané. To vidíte na těch grafity. Takže pro křesťany to není úplně skvělé žít v arabském světě. A i když v současné palestinské autonomii také máme křesťany, i přesto jsou tito křesťané, nebo tito křesťané se opravdu snaží o přežití, ale vlastně přesto vědí, že vlastně sedí na židličce, která se vyklá. A já jsem zmiňoval to, že opravdu máme hodně dobré propojení i co se týče přátelství, třeba i v těch palestinských oblastech, třeba v Betlémě, tam vlastně po třetí, čtvrté skleničce Araku vlastně padne dotaz, kdy už nás bude Izrael anektovat, protože obyvatelé Betléma nechtějí žít pod nadvládou Palestinců. Jestli jsem dostatečně nezodpověděl váš dotaz, tak klidně ještě ho upřesněte, můžeme ještě něco doplnit. Děkuji. Možná bych se zeptal, kolik je, jaký je jako vlastně počet těch křesťanů, kolik jich je, jakoby, jaký je vlastně ten počet? Jak v Izraeli, tak i třeba v těch palestinských zemích, jestli víte. No, je to trapné pro mě. Můžu to říct si přibližně. Dříve jsem to věděl, ale teď to vím tak přibližně. V pásmu Gaza je to, myslím, 150 tisíc. A v minulosti, taky před 7. říjnem, to ti, kteří se hlásili k náboženství, byli taky stále napadáni Hamásem. Ale musí se jednat asi o 150 tisíc křesťanů, tedy jak ortodoxních křesťanů, tak i katolíků a velmi málo protestantů. A jenom taková perlička. Je tam evangelické zastoupení biskupství v Jeruzalémě a to zahrnuje stát Izrael, palestinské autonomní oblasti a Jordánsko. A tohle biskupství má 3000 členů. Takže to jsou malá čísla. A to číslo v západním Jordánsku, tam by to mělo být asi okolo 80 tisíc křesťanů. Takže něco do 100 tisíc. Do 100 tisíc, takže opravdu velmi zanedbatelná čísla. Křesťané, teď si vlastně vezmu tu vaši otázku jako odrazový můstek, abych upozornil ještě na jednu takovou obtíž, která souvisí s rozvojovou politikou. Máme opravdu skvělé křesťanské školy v Jeruzalémě, v Nazaretu a v Betlémě. Katolické školy, evangelické školy, opravdu to nejlepší z nejlepšího, to nejlepší západní vzdělání, jaké můžete dostat, jaké si dovedete představit. A většina těchto škol vlastně
je podporována Francií, Německem, dalšími evropskými státy a můžete v nich dokonce složit německou maturitu. Taky v jedné Schmidtschule, v jedné katolické škole, tady Takumi škola evangelická v Bejčale. To jsou velmi dobré školy a pak ti to mladí lidé, kteří tak jako tak už pocházejí se sociální elity nebo se vlastně chtějí vzdělat, aby byli součástí sociální elity, mají výborné příležitosti odejít do zahraničí a většina z nich to také udělá. Takže máme stálý odliv dobrých vzdělaných lidí, většinou křesťanů, kteří opouštějí palestinské oblasti v Izraeli. Takže to je vlastně ta tragika té rozvojové pomoci. Jak mohu sledovat pozornost a zároveň zvedlé ruce, tak se pomalu dostáváme k předposlední otázce. Pan doktor Stříbrný ještě. Děkuju. Já jsem se chtěl zeptat právě na něco podobného jako předchozí kolega, ale přece jenom začínal jste apokalypsou. A mám pocit, že prožíváme teď opravdu bolest, utrpení a teď nevím, jestli jsme v 6. měsíci, v 7. měsíci nebo v kterém, ale v každém případě, nakolik lidé ve svaté zemi vnímají tento pojem napříč abrahamovskými náboženstvími, nakolik tam je živá víra, která by mohla být jakýmsi jako jedním z kvítků nějaké naděje napříč těmi náboženství. Takže za prvé jsem vám velmi vděčný za to, jak jste to popsali, vlastně ty porodní bolesti Mesiáše, že vlastně jste to tímhle způsobem dál nejprve převzal a rozvinul, že je to vlastně takový úvodní motiv, který si vlastně můžete vzít sebou jako dojem z tohoto dnešního večera. Ale jedna věc musí být jasná. Jak silný je vlastně tenhle ten pojem, jak je silný tenhle ten obrázek těchto porodní bolestí, jak vlastně nás ovlivní představu našeho světa, jak v našem, tak i v muslimském a arabském světě vůbec. Moje úžasná matka měla takový velký, měla takové skvělé rčení, říkala, tam, kde to bolí, tam to bolí nejvíc. A zatím je vlastně ta myšlenka, že my přesně nevíme, jestli se to může ještě zhoršit. Protože dost často máme pocit, že něco je tak strašné, že se to vůbec zhoršit nemůže. Takže v této chvíli je opravdu těžké říci, jestli jsme v 7., 8. nebo už 9. měsíci, nebo jestli už vlastně dochází k porodu. A já teď převezmu váš dotaz, který úplně nezodpovím, nebo ani ho zodpovědět nemůžu. Vezmu si ho zase, tenhle dotaz, jako takový odrazový můstek, který mě dovede k jedné myšlence, která je pro mě osobně velmi zásadní. A sice Izrael, a když říkám Izrael, nemyslím pouze politickou veličinu, ale Izrael jako koncept. Izrael není tedy pouze místem apokalypsy. Izrael je také rodištěm toho, co my vnímáme a popisujeme jako naděje. A možná vás to překvapí. A já jsem na závěr chtěl jenom zmínit v několika krátkých větách a chtěl jsem vám to popsat jako starý svět. Je to vlastně starý, antický svět. V antice jsme vlastně přemýšleli o světě jako o cirkulárním světě. O kruhovém systému světa. A vlastně pořád se to točilo stejně. Pořád se všechno točilo dokola. A vlastně vše se točilo v kruhu a my to vlastně máme i v křesťanství. Tak. Máme různou literaturu a vlastně už
už jsme všichni slyšeli tu větu nic nového pod sluncem. Všechno se točí pořád v kruhu. A kazatelé to dost často zmiňovali. Pod sluncem nic nového. A já vlastně už se nemusím snažit, protože stejně všechno je stejné. Vždycky přijde všechno, co už tady někdy bylo. Takže se nemusím moc namáhat. A teď slyšíme hlas proroků z Izraele. Samozřejmě prorok Jezája byl ten nejhlasitější a ten řekl něco velmi absurdního pro myšlení lidí ve své době. A sformuloval to tak, že říkal, že vlastně meče musíme přetavit v jiné nástroje a z vlka se stávají jehňátka a podobně. A lidé si říkali, to přece není možné, ale pokrok prorok Jezája řekl, že je pravda, že svět je zlé místo, má problémy a svět nevypadá tak, jak bychom chtěli, ale svět je určený k tomu, abychom ze špatného místa udělali dobré místo. A my lidé, to je vlastně Boží vůle, abychom my lidé splnili tento úkol, abychom se podíleli aktivně, abychom byli aktivní partneři na spoluvytváření tohoto dobrého vývoje světa, abychom ze špatného místa udělali svaté místo, tedy ten biblický Jeruzalém, Boží říši, Boží království. A znamená to tedy, že z Jeruzaléma pochází ta největší revoluce v myšlení v lidské historii. Tedy, že se dostaneme od toho kruhového pojetí světa do lineárního pojetí světa. A to je naše naděje. A my všichni, když ráno vstáváme a přemýšlíme o svém dnu nebo o svém konceptu života a nebudeme myslet pouze na to, abychom měli plnou ledničku, ale že chcete něco kolem sebe změnit, tak je to vlastně přímý následek této revoluce v myšlení, která vlastně vnímá svět jako proces, který má svět zlepšit. A to je vlastně naše naděje. A když už tady hovoříme o Izraeli, tak bych možná chtěl doplnit to, že to není, nebo neexistuje na světě žádné místo, ve kterém vidíme tolik společenských iniciativ, jako v Izraeli. V Izraeli existuje více nevládních organizací, které vlastně působí v sociální oblasti, než v jiném státě na světě, na kilometr čtvereční. Je jich obrovské množství. Takže i přes ty externí obtížné okolnosti je to obrovská naděje. A vlastně tyhle iniciativy, tyhle organizace jsou velmi aktivní a nejde pouze o to ukázat solidaritu, ale opravdu vytvořit naději na lepší svět, abychom vlastně se nechali inspirovat od těchto iniciativ. A já jsem na závěr chtěl zmínit apokalypsa. Já bych to shrnul tak, že apokalypsa znamená, jak jsme se o tom bavili, otevřený zjevení. Zjevení. Odkrytí. Rozkrytí všech obtížností, že vlastně stojíme před velkou stěnou a víme, že za tou stěnou na nás čeká nový svět. A to je naše naděje. A proto bych chtěl vám všem popřát, abychom tuto naději znovu a znovu nacházeli a aktivovali ve vlastním životě. Čím více to zhoršuje, tím více víme, že poté přijde lepší svět. Děkuji vám za pozornost. Dámy a pánové, já bych rád na závěr toho našeho dnešního setkání samozřejmě ze srdce rád poděkoval Georgovi.
panu Resslerovi za to, že skutečně svůj evropský pobyt protáhl o dva dny a zavítal k nám do Prahy, za to, že se s námi podělil nejen o to, jakým způsobem nahlíží a prožívá současnou situaci v Izraeli a v Palestině, ale zároveň také o své životní postoje, které z toho jeho dnešního večerního vyprávění bez pochyby vystupují. Rád bych poděkoval České křesťanské akademii, která to dnešní setkání umožnila, za to, že poskytuje tento prostor a že nám dává možnost právě k takovýmto setkáním. Rád bych poděkoval také tlumočníkům, paní tlumočnici a panu tlumočníkovi, za to, že jsme se dneska večer... Za to, že jsme si dneska večer mohli rozumět. Můj dík směřuje také k nadaci Konráda Adenauera, která umožnila toto porozumění mezi námi, protože to simultánní tlumočení samozřejmě něco stojí a bez něj by to nebylo takto plynulé, jak jsme to mohli zažít. A pak bych na závěr rád poděkoval vám všem, které ta situace ve svaté zemi, v Izraeli a v Palestině, nenechává klidné, za vaše angažmá, za váš zájem a věřím, že přijde doba, kdy zase společně někdy v budoucnu budeme buď moci putovat do svaté země, anebo se setkat ať už s Georgem, nebo s někým jiným z Jeruzaléma, z Tel Avivu, z Ramaláhu, nebo z Gazy, zde na tomto místě. Hezký večer, děkujeme.